Tak gól pro mě znamená úplně to maximum z osobního hlediska, co můžete na tom hřišti udělat. Táta hrál fotbal, strejda hrál taky ligu i tady v Teplicích, takže jsem z fotbalové rodiny, že od 4 let vlastně hraju fotbal. Ze školy, co bylo první, tak jsem chtěl jít na hřiště a v mý době teda byla ještě škvára, takže si pamatuju, že jsme to odehrávali na škváře všechno a po nějakých 10 letech tak tady postavili vlastně první umělku a bylo z toho velký halo, že Teplice mají umělku a tam, pamatuju si teď, že ta umělka byla strašná. Vždycky z těch tréninků jsem přišel a byl jsem prostě úplně do krve, ale ten fotbal mě bavil, miloval jsem ho a tady to pro mě byla až jako druhá věc. Tak vždycky jsem byl ofenzivní hráč, vždycky mě bavilo hlavně střídat góly a hrával jsem středního záložníka. Postupně jsem se dostal až do kraje, na kraji, protože jsem byl rychlej a měl jsem nacentrovat. Až s nějakým pozdějším věkem, vlastně až na Dukle, trenér Kozel mi dal dopředu, až jakoby natrvalo, ne na pár zápasů, ale natrvalo a od té doby jsem v útoku. Jo, za trenéra Straky vlastně, protože jsem nastoupil vlastně v poháru UEFA rovnou, že tady byli dva hráči zranění a trenér Straka nás povolal rovnou z dorostu a hrali jsme proti Celticu Glasgow. Strašně jsem si to užíval, byl jsem hrozně nervózní, hrozně. Před zápasem ještě najednou vyhodili pojistky, takže celý stadion zhasnul a už jsem si říkal, že ten zápas se hrát nebude, že já mám fakt takovou smůlu, že když jdu zrovna někam takhle jednou a že se to neodehraje, ale naštěstí se to podařilo a musím poděkovat i trenéru Strakovi, protože jsme ten zápas vedli a ještě jsme hráli o postup a on mě tam dál a byl to takový splněný dětský sen. Byl to doma s Bohemkou a to mě trenér Rada postavil do útoku a vlastně do 20. minuty jsem dal góla, nahrál jsem na góla a to mě tak jako mě nějakým způsobem odšpuntovalo a začal se rozjíždět kariéra. Dalo mi to, jak funguje největší klub v Čechách. Byl to vlastně, nebo já si myslím, že i dokonce je furt to nejlepší mančaft v Čechách, nejlepší klub fungující a já jsem tu zkušenost rád, protože jsem tam hrál se super spoluhráčema a tenkrát ten kádr byl jako extrémně kvalitní. A pamatuju si, že jsem na jednom zápase seděl na střídačce a podíval jsem se vedle sebe a tam byl Blažek, Brabec, Řepka, Sionko a sedíte tam mezi nimi Kveuke a ty si říkáte, no teď jsem tady já, že jo, tak jako. Jsem vlastně jel na jednání, jakoby kam půjdu z Boleslavy a že jsem řekl, že už půjdu ven, že už tady jakoby nechci v Čechách hrát, že chci zkusit něco jiného, chci novou výzvu a vlastně šel jsem na jednání s trenérem Kozlem a s panem Prokešem a tam mě to trošku utvrdilo v tom, že bych to mohl zkusit, že by to mohlo být fajn. Chodil jsem rád na tréninky, měl jsem tam fotbal rád, bavilo mě to hrozně a pamatuju si, že prostě jsme měli skvělou partu a všichni, co k nám jezdili na Duklu, tak tam dostávali jako ranec. A poznal jsem taky fotbal z trošku jiný stránky díky trenéru Kozlovi, že vlastně měl na ten fotbal trošku jiný pohled než ty ostatní trenéry, co jsem měl. Hrali jsme svůj fotbal, řešili jsme svoji taktiku, ne soupeře a prostě to šlapalo a bylo to dobrý. Pak se řešilo vlastně z Dukly co dál a Dukla chtěla nějakým způsobem prodloužit, protože tam přišel trenér Šilhavý, který řekl, že by mě tam chtěl, tak jsme se bavili o prodloužení, ale já už jsem byl taky na hlavě nastavený, že půjdu dál, že zase zkusím nějakou novou výzvu. A on tu si, že mě vlastně volával trenér Hrnčár a byl tak dotěrný, až už mi to bylo i nepříjemný, že mi furt volal a kdy přijdeš, jak přijdeš a to. Že moc se mi tam teda se přiznám nechtělo, protože já jsem vždycky říkal, že na to Slovensko se mi moc jakoby nechce, nebo netáhlo mi to tam vůbec. A vlastně i po 14 dnech, co jsem tam přijel, tak jako jsem pamatuju, že jsem volal vlastně mou manželce, říkám, tady nemůžu být, musím vypadnout a co, kam jsem si to dostal. A nakonec toho byl vlastně nejpovedenější rok mojí kariéry a na který jako asi nejvíc vzpomínám. Ohledně toho, jak se dařilo, jaký byl mančaft, jaký byli trenéři, jak fungoval i soukromý život a všechno, takže na to vzpomínám strašně rád. No.